Marek Lukáš, op. Adam Rally 2. Teď už to odřípá, půl to tam začal sázet ve velkém tempu. Majo Sucháč, Dan Vodička, slovensko-česká posádka, Peugeot 208. Žádná technická závada, která by nám i druhý okruh zatla, což se za tu historii, co tady pár let stojím, tak se ještě nestalo. Nicméně, holci, je to rally techniku, nevymyslíš. Tak to prostě je. 23. v okruhu Ondra Studenka, Marek Lukáš, 24. na startu, Majo Sucháč, Dan Vodička, jestli má... Servisu za něma pokecat.